Vítám v našem televizním studiu místo starostu města Opice, pana Adama a zároveň i předsedu sportovního výboru a zástupce automotoklubu pana Melichara. Pane Melichare, automotoklub má v Opici velkou tradici, je to tak? Ano, naše tradice je veliká a proto v ní chceme pokračovat dále. A pokračovat my budeme v výchovou mládeže, kterých se dneska přihlásilo kolem 20 dětí ve věku 3 let až 18 let. V jakém oboru to bude? Bude to v oboru motokrosu a enduro. Budete tuto činnost podporovat? Tak samozřejmě každou činnost, kde vlastně dochází k výchově mládeže, bude sportovní výbor samozřejmě podporovat. Myslím si, že i město Opice toto přivítalo, protože došlo momentálně k vytvoření zase dalšího sportoviště, který si myslím, že v rámci okresu nemá konkurenci. Jakým způsobem budete provozovat tuto trať? Tuto trať budeme provozovat způsobem nějakého řádu, který bude vytvořen vlastně mezi motoklubem a městem Opice. Za kterých podmínek se tento areál bude moc využívat pro veřejnost. Kdo za touto aktivitou stojí? Za touto aktivitou stojí 5 nadšenců z Hradče, vedenou Petrem Davidem, kteří navrhli rozšíření této tratě. A na základě jejich jednání jsme doporučili, aby vstoupili do automotoklubu VHČR v Opici a pokračovali dál v naší činnosti. Každé sportoviště má svá pravidla. Budou i zde stanovena? Přivítali jsme vlastně návrh motoklubu, aby se to teda zlegalizovalo. Došlo teda k jednání na městě mezi motoklubem a vedením města Opice, kde došlo k nějaké dohodě, za jakých podmínek se ten areál bude vlastně provozovat, aby to neobtěžovalo okolní občany obce Radeč. Samozřejmě jsme uvítali to řešení vlastně této trati. Nám se líbilo na tom to, že vlastně žáci nebo dorost nebude se nám pohybovat po lese na motorkách, kde to škodí vlastně našemu lesnímu hospodářství. A myslím si, že i v rámci zranění nějakého případného je lepší, když budou organizovaný pod nějakým motoklubem. Uvažujete do budoucna, že by se měly pořádat nějaké závody? Ano, budeme pořádat závody jak v motokrosu, tak v enduru a v letošním roce, když budou povoleny sportovní podniky, budeme pořádat opět mistrovství České republiky v cross country 19. a 20. září letošního roku. Samozřejmě chtěl dodat závěrem, aby se dodržoval řád, který byl vlastně určen motoklubem pro výchovu této mládeže. Chtěl bych dodat, že my jako automotoklub budeme dbát, aby byl dodržován sportovní řád. Budou vymezeny dny na tréninky, které budou pod dozorem zkušených závodníků. Co popřát závěrem? Aby nám vyrostl eventuálně nějaký reprezentant a aby se nám všem dařilo. Pro televizi ES Jaroslav Ivousek.